Vzpomněla jsem si, že mezi moje oblíbené koníčky patří to udělat ze sebe někoho jiného, takže dneska jdu udělat ze sebe tu Betty. Já mám teď na sobě make-up, co jsem nosila celý den, takže to jenom trošičku doladíme. Ještě si i trošku dokonturuju obličej. Zapudrovat. Dám si samozřejmě i bronzer. Čas na oči, zvýrazním si je hnědým stínem. Beru si černou linku a zvýrazním si to oko. Teď jdeme na to nejdůležitější a to jsou arty. Beru si ten NYX Lip Stain Lip Lingerie odstín 10. Vzala jsem špatnou, vzala jsem hodně růžovou, potřebuju hnědou, takže beru 0,4. Ještě si nalepím řasy. Oči bychom měli, takže jdeme dodělat pusu. Teď už jenom vlasy, převlíknu se a vidíme se za minutku. A takhle vypadá finální look. Do komentářů mi napište, jestli se na sebe podobáme, co na to říkáte a budu se na vás těšit u dalšího videa. Pa!